někdy před několika stovky lety, že se traduje, že mohla veverka přeběhnout napříč Španělskem, aniž by se dotkla země nohou. Takhle bylo zalesněné Španělsko. Což když si tomu přičteš to slunce a to teplo a ty lesy, tak to by byl fakt úplně ráj. Tak. No a teď se takováhle poušť. No, problém je tu s vodou a takhle jako. Teď to by se udržovala vláha, ty vole, to by bylo fakt hustý, ne? Tak víš co, ale zase jako já si to umím představit, když máš tolika, prostě tolika toho dřeva, tak prostě kácíš a nezamýšlíš se nad tím, že to prostě jednou vykácíš. Prostě jedeš, zjistíš, že to pálí, že se to dá spálit, že se na tom ohni dá něco, já nevím, uvařit, něco vyrobit. A jedeš a vůbec se tím nezabýváš, až pokud nemáš nic, tak úplně koukáš. Si myslím, že je nejdůležitější, že takhle žiju v ekologických důvodů. Že jako třeba na jednu stranu se dá, že jsem homeless, ale já jsem, myslím, že jako... Ne, si myslím, ale jako to, co dělám, tak dělám z ekologických důvodů, že nechci nic kupovat z krámu. Už nedělal žádnou ekostopu. Tak jsem za úplně všechny své věci, co jsem měl, a hodil jsem je do popelnice. A to byly věci, na které jsem byl jako... Já jsem to začal vnímat, takže nejsem svobodný, nejsem free, protože jsem na ně chci to závislý. Byly to fotky hlavně a muzika třeba, nebo třeba muzika, která už se nedala sehnat, třeba, nevím, Demas kapela tako. No a jsem si řekl, jestli jsem tak silný, že to dokážu, no a rekordy jsem to vzal všechno, hodil jsem to do popelnice. Negativy všechno a nechal jsem si jenom pás a spacák a šel jsem žít do Prahy. Že jsem prostě žít. No a v hlavě jsem měl jedinou myšlenku, já jsem jako nejsem žádný křesťan nebo nečtu Bibli, ale asi týden na to jsem měl v ruce Bibli a otevřel jsem ji a zrovna na té stránce bylo, jak Ježíš říká, že buďte jako ptactvo nebeské, který se nestará o to, kde se nají a čím se oblíkne a kde se vyspí a jenom se starejte, abyste byli spravedlí. No a tak tady to jsem měl jenom v hlavě a tak jsem šel. A jo, a to bylo zajímavé, že třeba já jsem měl furt co jíst, když bylo minus 24, tak jako neměl jsem ani tak problém sehnat jídlo, i když třeba někdy ty popelnice byly tak zmrzlý, že se nedaly otevřít, tak normálně ty popeláři do toho museli mlátit tyčí, aby to otevřel. Ale nebylo možné sehnat nikde vodu, protože všechno bylo les. Takže já jsem vlastně v zimě jediný problém měl dehydrataci. Takže jsem šel třeba do krosu, tenkrát jsem chodil, tak jsem šel na záchod, natočil jsem si flašku s vodou, dal jsem si ji pod bundu a šel jsem si na tu miládu přes ten most těch 15 minut a pak jsem to otevřel, vyndal a byl v toho led. Tak jsem šel spát, jsem spal pod peřinou a takhle jsem měl tu flašku, že aspoň ráno, až že něco rozmrzne, že se napiju, tak jsem v podstatě moc nevyspal, jak mi byla zima z té flašky a ráno jsem to vytáhl, otevřel, otočím a jedna kapka a konec, tak jsem se moc nenapil. Tak jsem musel jít na benzínku a zase natočit vodu a pak jsem se už napil. A jako bylo to pro mě dobrodružství. Jakože jsem si myslel, že to ani, že to nepřežiju. Ale jako jako nešel bych třeba krás nebo do práce, to ne. Protože s tím nic nezjistíš, ne? Víš co, to jakoby tím to všechno vyhodíš, ne? Půjdeš do práce a nic nezjistíš. A když seš jako takhle, tak si to zjistíš, co je potřeba takhle. Lidi se tomu třeba diví, ne? 4 roky z popelnice a to ti muselo být, jakože musíš být nemocný nebo takhle, nebo mi říkají různý názory, tyba. Za ty 4 roky jsem potkal hodně lidí, co mi říká, třeba hodně Němci jsou takový čistotní, víš, takový puntičkáři, no, mi řekla jedna holka, no, ale musíš přece jíst někdy něco zdravýho, musíš si občas něco koupit, nemůžeš jenom z popelnice nebo takhle. Není pravda, to má každý, ne? Já věřím v karmu a když neděláš nic zlýho ani jako přírodě, tak ona neudělá nic zlýho tobě, takže nemůžeš onemocnit. Když neděláš žádnou ekostopu. Já to vidím tak, že když žiješ čistě jako... Jak to říct prostě... Jako máš čistý činy, tak se necítíš špinavej a nepotřebuješ si mýt tělo. No, tady to jsou věci, které když někomu řeknu, tak... Třeba po mně pomalu budou chtít ukamonovat, ne? Protože... Musíš se mýt, musíš si čistit zuby, ale zvířata asi taky nečistí zuby, nebo nemyjou se... No, dobře, myjou se nějak, ale...
Například, když jsem bral, když třeba vím, že jeden kámoš, když bral perník, tak třikrát denně si musel mít vlasy, jak se cítil špinavý, ne? Ale to je přesně o tom, jak se cítíš uvnitř, ne? Prostě děláš něco špatného a ty jsi se špinavý a potřebuješ si třikrát mít, ale se byl na termálních pramenech a 3 měsíce jsem se nevykoupal. A prostě mi to nepřišlo, jako, že bych byl špinavý, tak jako, taky způsobem se nemám proč zašpinit, ne? Protože nic nedělám. Tak nějak s vazelínou nebo něco špinavého. Ale když nemáš špinavý úmysly, tak se necítíš špinavý a nemusíš se mýt. Ani můžeš mít, já nevím, kaloty od písku, od bláta, ale není to špína, je to furt nějaký čistě jenom přírodní materiál čistý, jako. Takže se nečistím zuby. Nepoužívám mejdlo, nemiju se, nekoupu. Jo, někdy se vykoupu třeba, když to má nějaký smysl, že třeba je něco ve vodě a já to potřebuju z ní vytáhnout. Proto ponořím, tím se umím. Ale zase jako, mám tričko, který fakt už jako je jetý, smrdí, tak ho dám do popelnice a vytáhl z ní úplně si samý nový tričko, tak jako, proč bych si pral, že jo? Nebo všechno. Ještě mi zima, tak najdu deku, abych se překryl. Tady to je tak jednoduchý v té Evropě. Právě, že někdy až tak jednoduchý, že si říkám, že bych měl udělat nějaký větší level jít do té Amazonie, kde už je to fakt jenom o přírodě a o mě, a ne, že jako... To je taková školka ta Evropa, kde se to jakože naučit, jak žít free a pak jít někam dál. Tak si hledám nezávislost. Planeta Země to není jako nějaká mrtvá věc. Planeta Země to je živý organismus. A ropa to je jako její krev a když ty těžíš tu krev, tak to já nevím, to je úplně primitivní efekt úplně pro nic, jako že to vyjezdíš autem nebo já nevím, vyrobíš to nějaký plast, ale jako ty bereš krev zemi, ty barvy, to je hustý. Ty barvy. A taky jsou s ropou spojený nejhorší, jak to říct, jako machinace ty peněžní, že to jsou fakt největší mafiánský procesy úplně s tou ropou. Jak máš něco společného s ropou, tak máš hodně špinavý ruce. Ty to vidíš, jak hoří ty a tankery a všechno ty vado, to je prostě úplně pro mě to nejhorší, že se těží ropa. No a s tím souvislosti se taky, viď, to jsou s tím mnoho prachy. Vyrábí auta na to, na palivo a takhle. Hodněkrát mi už lidi říkali, že už byl vynalezený motor na vodu nebo tak, ale že ten patent koupili ty firmy, co těžejí ropu, aby jako to nikdo nemohl vyrábět. No a dál to jim jde o to, aby kupovali jejich ropu. Že to je největší špína vůbec, co je na této planetě s tou ropou. Bylo pro mě to, já jsem třeba s tím, co dělat, naučil se odpouštět. To bylo pro mě takový hříšek. Jo, ale bez toho to nejde. To si myslíš, já se s vámi nebudu bavit nebo takhle, ale můžeš to mít sobě dlouho, ale nakonec musíš odpustit stejně. Lepší najít si nějaký klidný místo a přijít si na to sám, jakože. Nebo přijít na to, že je potřeba odpustit. Jako. To asi možná proto takhle žiju, že se mi líp odpouští, jako jsem v přírodě. Mám dost času a mám času, kolik chci. Času i prostoru a můžu si jako hodně hloubat. Jsem hodně přemýšlivý. Hodně hloubat nad tím, co se udělalo špatně, co dobře. Komu odpustit. Vlastně já bych nemůžu jít ve městě v nějakém bytě nebo takové. A úplně by mě děsilo, že ho musím platit ten byt nebo tohle. To bych fakt neuměl to vstávat s pocitem, že jdu do práce, že musím platit byt. No, tak to jsi mě chytil při dobrý momentu, počítám peníze, ty vole, to je, jako jo, musím to přijmout, jo, peníze jsou tady a já kdybych je nepoužíval, tak ty vado, tak si myslím, že to je spíš jako, že si, já jsem je nepoužíval i z toho důvodu z egoistického, ne, já jsem si říkal, že jako, já jsem něco víc, já neberu peníze, nebo takhle, ale že v tom bylo hodně jako třeba ego, no, nebo jako, že jsem myslel, že to nebylo dobře, že teďko přijímám ty peníze, no, ale mám k ním jiný přístup než dřív, jako ne. A moje, a to je takový, že přijdou a odejdou. Nezabývám se tím, no, jako když jsou vyloženě potřeba, tak je půjdu.
A je to trošku proti ekologii, furt ještě trochu mám. Ta ekologie to je moje úplně nejvyšší náboženství. Já jsem si teďka dal na Facebook, že jako do toho náboženství, já jsem tam dal ekologii. A je to pravda. A možná bych to šel i studovat, ty vado, ekologii. Teďka právě jak jsem potkal toho kluka na tom internetu, tak on, hej, já jsem z nějakého ekologického toho, nechceš to? Jo, jo, tak jsem mu dal ten e-mail a on mi napíše něco. Protože mě fakt zajímá, jako, nakolik je co škodlivý a nakolik je co jakoby prospěšný. Já bych chtěl udělat program, jakože třeba jedeš autem, já nevím, z Brna do Prahy a abys to odčinil, abys byl na nule v té v ekostopě, tak co musíš udělat, aby se to všechno vynulovalo, ne? Tak já nevím, třeba vysáset 20 stromků nebo zrecyklovat z netříděného odpadu papír do tříděného a kolik, aby měl pocit, jo, teď je to urovnané, teď přírody nic nedlužené. Ale tyhle peníze jsou zase z popelny, takže to je jako nikomu nic nedělá. A vydělával jsi s nimi peníze nějakým způsobem? Já jsem měl potřebu. Nekouřím, nepiju, neberu drogy a všechno, jako všechno, co mám, všechno, co potřebuju, tak mám popelnitý. Nebo v přírodě. Já bych radši, aby to bylo úplně všechno z přírody, proto jsem chtěl do té Amazonie. Tady mám tu francouzskou Gvineu, tak to je, to beru jako svoji budoucnost. Až jako nebudu moc být v Evropě, nebo až budu mít nějaký, kdyby byl nějaký problém, nebo tak jdu do francouzské Gvineje. Tam totiž můžu bez pasu, tam můžu jenom na občanku. To je část Evropské unie a je to Amazonie. No a tam je, jestli jsem slyšel, že takový zákon, že když půjdeš v Amazonii, tak máš právo tam nějak bejt, nebo teď nevím, jak to je přesně. No ale chtěl bych, jako, je to takový tak trochu sen, tak trochu i možná realita, ale chtěl bych do Amazonie založit vlastní tribe, vlastní kmen. Třeba lidí z Evropy, co už jako mají, co už nechtějí žít takovýhle život konzumní, nebo žít pro peníze, nebo takhle. Co hledají nějakou hlubší podstatu, takže bych jako nazbíral takovýhle lidi a že bychom v Amazonii založili kmen. Proto jsem šel chodit, jsem chodil třeba do knihovny studovat porod, jako kdyby měl někdo porodit nebo takhle, abych věděl, co to dělá, nebo na co si dát pozor, aby to bylo reálný ten kmen založit. Já bych chtěl mít ten kmen a tam, aby lidi rodili děti, ale vlastně nějak nepotřebuju, nebo necítím to, že někdo to. Chtěl bych mít vztah s nějakou holkou, ale nechtěl bych mít dítě nebo. Necítím takovou potřebu. Jo, přemýšlel jsem na tom, kdybych měl fakt holku a fakt by přišla do jiného stavu, tak asi první, co bych udělal, že bych odšel do Amazonie s ní žít. Protože tady mít dítě, to musíš ho registrovat, musí mít rodné číslo, musí chodit k doktorovi, musí chodit do školy, jak ne, tak máš problémy ty, tak ti dítě vezmou. Prostě já bych chtěl, aby to dítě vyrůstalo absolutně jako volně v přírodě a ne že musí chodit do školy a musí poslouchat věci, které třeba ani nemusí být pravda nebo takhle, musí očkování a takovéhle věci. No a taky jsem na tom měl hodně debat, že ale tomu dítě si zase odpíráš určitý práva a takhle, ale oni mu taky odpírají určitý práva, ty co mají dítě tady, takže to je takový sporný, no, taková debata. Asi by to dítě měl každý vychovat podle svého a ne jakože. Tady je to jasně, tady je to v Evropě daný a ty, jak bys ho neposílal do školy, nebo někde i ilegálně učit ho doma, tak bys mohl někdy i dovězen. Přestože pro to dítě to může být lepší, kdyby ho učil doma, nebo. No ale v Amazonii tam jako už jsou na tebe krátký, kdyby jsem fakt šel žít do Amazonie, tak mi těžko někdo něco řekne, co mám udělat se svým dítětem. To je jaký karmický, kam se to dítě narodí, co dostane. Že? Třeba v Holandsku je legální rodit doma. Některý země to mají legální. Jak ti vůbec můžu jako říkat do toho, kde máš rodit, kdy máš, já nevím, takovýhle věci, nebo jak máš vychovávat svý dítě, co ho máš učit. To je jak ve středověku v tomhle, tam mi to přijde takový ještě zkosnatělý, strašně tvrdý takový. Řešil jsi nějaký zdravotní problém, byl jsi u doktora? Jinak ne. Já jsem celý život zdravý. Když se nenechám jako, jak to říct, ovládat tu společností, co po mně chce do práce, vstávej, peníze a pláť a tohle, tak nemám žádný problém. Zdravý.
Oni právě protože žiješ zdravě, tak tě chtějí jakoby zničit, aby si žil nezdravě, aby spotřeboval doktory, aby spotřeboval peníze, aby spotřeboval vládu a takovéhle věci. A pak, když se vládneš sám, tak nepotřebuješ nějaký volit nějaký lidi ve vládě, který ti jakoby vládnou, protože oni ti nemůžou vládnout. Chtěl bych jako mě to jakoby léčit, no. Jakože kdybyž bych měl svůj kmen nebo rodinu nebo tak, jakože kdyby se něco stalo, aby se to dalo vylečit bez doktora nebo tak. A zase pak kdyby si žil fakt duchovně úplně hodně správně a v souladu s přírodou, tak nemůžeš onemocnit, tak se ti nemůže nic stát vlastně. Tak když nepřeješ nikomu nic špatného, tak se ti nic špatného nemůže stát, tomuhle věřím. Takže jako se vůbec nebojím toho, že si neplatím zdravotní pojištění nebo tak. Třeba ve Španělsku, když nemáš peníze, tak si nemusíš platit zdravotní pojištění, ale v Čechách musíš a jak ne, tak ti vyhrožují soudem, já nevím co všechno, zabavují majetek, který já sice žádný nemám, ale slyšel jsem o lidech, co jim vzali pasy na základě toho, že je na zdravotní pojištění. Teďka co jsem se bavil s tou holkou z toho Řecka, ona je přesně ten člověk pro můj projekt, co já si myslím, že to, že jako jo, tady ty lidi já potřebuju. Já jsem mi říkal, jako, že o tom, ona že chce do té Indie, tak jsem jí dal tu adresu, jak se může stoupnout plachetnici, jak se to může odpracovat, jak je to ekologicky nezávadný, jak je to zadarmo a takhle. A taky říkám, já jsem to chtěl, abych se dostal do Jižní Ameriky, že jsem chtěl v té Amazonii založit svůj kmen a ona úplně to samý, jo, to chci taky do Amazonie založit tam svůj kmen. A úplně věřím tomu, že je hodně dneska lidí, co má ten samý nápad, jakože dost, jako když už to prohlídne, ne, tu Evropu a vůbec takhle ty prachy a celý ten svět a tu ekologii a jak jsou lidi, jako to zlo, co se děje, tak prostě jo, jestli chceš udělat něco dobrýho, tak prostě odejít a udělat to po svém. Chtěl bych dostat nezávislosti, proto bych chtěl do té Amazonie, protože jako já tady žiju hodně free, já si můžu dělat, co chci v té Evropě, ale furt někdo může přijít a říct, jo, ale ty tak si takhle žiješ, protože druhý pracují a vydělávají, vyrábí to jídlo a vyhazují ho a ty ho potom jíš. Takže jako svým způsobem jsem ještě jako závislý na těch pracujících. Ale když bych byl v Amazonii a fakt jedl jenom ze stromu, co tam roste, tak mi nikdo nic nemůže vytknout, protože fakt už je to jenom mezi mnou a přírodou. A co to by fakt měl svůj plán, to by bylo stý. A takhle vypadám kvůli tomu, abych prošel tou vrátnicí a jako nikdo nekoukal blbě na to, že jsem jako nestudent a takže to mám větší šanci být díl na internetu, no to není moc ekologicky, co tady říkám. Ale jo, tak se přispívá to. A mě tolik nekoukal. Bílá tvarba je strašně nepraktická, to je hned špinavý akord, když jdeš z popelnice do popelnice. Ale zase mám víc kalhu. Ale zároveň tě to jako učí jako sebeovládání, abys nelez do každé popelnice a nenakonil se pro každou čokoládu, aby jen fakt měla, když máš hlad. Takže to je vlastně duchovně inspirující mít bílou tvarbu. Nebo vůbec, no, chodit čistý. Jsem čistý, protože a je to úplně znovu zkušený, když se čistý. Dneska jsem se zkusil osprchovat. A ty vedu, nepřijde ti studená ta voda v těch sprchách? Nebo poprvé dneska studená. Poprvé? No. Já jsem tam byl po druhý životě a po druhý tam byla studená a říkám, ty ve, tak budeš chodit studená. Jako ono určitě je to lepší, jo, ty studená, ale ty úplně jsem to nečekal. Tak kvůli tebe studená, bys tak neplýtoval. Oni si říkali, tam byl nějaký humor, ty vado. Tak to vypnem, jsem si říkal, určitě ty vždycky to vypnem. Protože já jsem tam přišel, když oni vytírali, tak. Dnes tak bude chtít ponožky, jak ty Marce to chtěl udělat, tak tomu dáme schválně stříhnout. Takže jsem se vystupoval tak napůl. Protože jsem to nečekal a má v plánu to zítra dodělat, dokončit, to kusil se úplně, když to bude studovat. No, radši by to bylo v Řecku, radši by to bylo v Řecku, že tam nemáš pocit, že jsi nikomu úplně to. Necesito dinero para las visas y llevaba un tiempo para allá.
Claro, mesmo si vou hacer otro, solo perder un poquito de dinero y pensaba porque no así es. Hay que más fácil. Gracias. Mě to baví. Ten život je taková hra, ne? Furt něco hraješ. Já teď hraju studenta. Jindy zase hraju homeless a chtěl by to nějakou hru vymyslet, no? nějakou roli. Roli zase nějakou. Jo, chtěl by zahrát boyfrienda, bych si chtěl zahrát. Ale třeba tátu, třeba to bych si nechtěl zahrát. To už je taková moc tvrdá role na můj vkus. Na stopaři si budu za chvíli hrát asi. Já jsem si vytisknul ten inzerát, co jsem si dal, ale ty vodu. Já nevím. Všichni říkají, že to vypadá moc. Já chci stopnout. Je to stopem do Čech a tady to je jako, že scháním holku, co by jela se mnou. A nevidím to jako, že oni říkají, že by to jako, že scháním holku, ale nescháním holku, ale já si myslím, že pro mě, já tam budu stát 2 hodiny takhle, nikdo mi nezastaví a s holkou tam budu stát 5 minut a mám auto. A zároveň třeba holka, která by si chtěla podívat do Čech a nechtěla by sama, aby ji nikdo neobtěžoval, takže si můžem záměr doplňovat. No ale potkal jsem jednou holku a to bylo úplně, jsem říkal, jo. To bylo úplně to nejlepší, co jsem mohl zažít. No a potom jsem si říkal, teď už jsem potkal tohle a teď už můžu klidně umřít, ty vole. To jsem si pak říkal, no. To bylo v Madridu. Ale jako já si myslím, že to není jako, že se dostaneš na vrchol toho zážitku a pak už nepřijde, že to je jakoby kruh a to je prostě po obvodu a občas seš dole, občas nahoře, takže ten k tomu vrcholu se vždycky zase vrátíš s nějakým jiným zážitkem. Já jsem žil asi tak 2 měsíce, jsem jenom šel na Nuevu, prošel jsem ty koště dolů a nahoru a jenom kebab zmrzlina, kebab zmrzlina, kebab zmrzlina. Takhle 2 hodiny a pak jsem se šel lehnout do jeskyně. Říkáš něco Anastázie, slyšel jsi o Anastázie? Já se, i mě hodně lidí za tu dobu, co takhle žiju, čili jak, jako, takhle, tak mi lidi říkali, jo, někdo jakože jo, že tě mě obdivuje, někdo zase, že úplně mě nenávidí a takhle, ale třeba mi říkali o že slyšeli o nějakém člověkovi, který žije takhle a takhle, nebo takhle. A že to byli fakt lidi, kteří žili hodně blízko jako já, určitě mnohem třeba i víc. Ale nejvíc, co jsem se našel, tak je Anastázie. A ta úplně přesně vystihuje to co jako vnímám já, nebo jak to vidím já. To je nějaká někde v Tajze, v Rusku, žije. A žije tak v harmonii s přírodou, že zvířata jí nosí jídlo. A ona vypráví, jakože ona to vidí spíš jako, jak to říct, spirituálně prostě, jak žít, aby si byl tak harmonie s přírodou a že nebudeš nemocný, já nevím, podle mě ani nebudeš stárnout a tak. Lepší si to přečíst, ona asi 9 nebo 10 už knížek je u ní napsaných. Taky co mi kámoška, kamarádka vyprávěla o té Anastázii, takže třeba hmyz, jak je důležitý, že komáři, oni ti píchnou jenom jako, když to potřebuješ a kdy to potřebuješ, jako ty akupunkturní body. A vezmu ti jenom tolik krve, kolik je potřeba. A když už bys byl úplně zdravý a žil v harmonii s přírodou, tak už by tě komáři vůbec nemohli píchnout. Každý chce vymetat pavouky a zabíjet hmyz chemikáliemi a takhle, ale přitom to jsou taky jako jenom části přírody, které tě chtějí léčit, které tě chtějí pomoct a oni úplně vyhubějí nekompromisně, žádný kompromis, žádná diskuze, čau. Zabijeme komáry, zabijeme mravence, všechno. No. Zabijí sebou, jako ubližují sobě to. Jsem hodně na tohleto téma měl diskuzi jakože se skvoterem a takhle, jak byli na barákách, že jak zabíjejí krysy a takhle, a že to zkoušeli po dobrým s nima, že to nejde a tomu nevěřím, prostě jde to. Jsem neměl v životě problémy s nějakýma myšima, nebo že bych potřeboval zabíjet ten mys. Když jsem bydlel v Čechách v lese, tak jsem měl třeba i 2x denně klíště, ale jsem se snažil vyndat tak, aby to přežilo, abych ho mohl pustit zase. Když se hledá cesta, tak se najde. Strůdl. 4 vězničky by hotový.
mám lepší večeři jak ty v tom komedoru. Má suriko, komida. To je puta madre. Dobrý den, máš tím taky nechám necháma. A to stihnem ty Zuzaně. Už možná. Musím si říct dole, musím se ovládat. Jak? Kde jde? Je to podle mě tak 40 minut, když půjdem fakt půjdem, tak je to 40 minut. Chokoládový ten. Já jsem se dneska moc nešpinil. Servis, to je občerstvení, ne že musíš být nějakou hodinu na jídlo. Dáš si kdy chceš, co chceš, kolik chceš. Tomu říkám svoboda. To jsem ti neříkal, jak mi v Praze chytli policajti, jak jsem páral. Jak jsem se s nima potom bavil. Jak jim z popelnic a on. Proč to děláš? A já. Tak cítím svobodný a on. To je teda svoboda i z popelnic. A nakonec mi popřáli. Šťastný lov, dobrou chuť a hodně štěstí a odjeli. Protože on tam někdo začal vykrádat nějaký auta, víš, kolem našeho baráku. Tak oni začali střežit úplně a já jsem šel ve 3 ráno do popelnic a hned se na mě pověsili a hned po mě šli. Já nechtěl mi věřit, že se jdu najíst, ne? Přesun do Orchevy, to je můj nejbližší plán. A už normálně vzdávám to ty Čechy. Zítra mi končí pas, zítra je poslední den, kdy mi platí pas. A mě, jak se mi tam nechce, to mi všichni říkají, tak zima a tak zdávám to, těžší prostě. Pas si můžu udělat na ambasádě. Jednoho dne, jednoho krásného dne si udělám pas na ambasádě. A i tak, já si myslím, že to je ten novej s tím čipem a že ta první karta bude taková tvrdší, takže by mi to stejně tlačilo v kapse, tak co, tak to odložím. To je by Španělsku nehoří. Já si myslím, že tahle písnička je o mně. Masovenost.